Nazdar lidi, dneska dámy a pánové, tady máme speciální video, protože dneska se podíváme se na barák, který stojí 1 korunu, pak se podíváme na barák, který stojí třeba 10 tisíc, a pak se podíváme na barák, který stojí 1 milion, 10 milionů, 100 milionů, a prostě podíváme se na různě drahé domy. Kurně, pokud by se vám líbily tady tyhle videjka, takovýto 1 koruna versus 10 milionů, tak rozhodně nám dejte palce nahoru a do komentářů napiš, ano, chcem to, kurňa. To tady nebudeme nějak dál zdržovat, půjdeme se podívat na první barák, co ty na to píši. Jo, jdeme se podívat na první barák, kde je tady. Podíváme se na barák, který stojí 1 korunu. Podívej se na to, tady je to i s prasetem, čau Tondo. Ty brďo, my tady máme Tonislava, ano, je to Toncek. Kurňa, udělám z něho sekanou. Ne, tíhle, neděj z něho sekanou ani párečky. Toto je barák za $1. Ano, je to jeden barák. Za 1 korunu, kurňa. No tady jenom bedna, že jo, a nějaký no prostě nic, tady nechceš bydlet. No ti vole, tady by mě normálně zombík znásil, cože. No ti vole, takže dámy a pánové, musíme jít dál. Tak dámy a pánové, a teď tu máme dům za 10 tisíc korun, podívejte se na to. No není to nádhera, já si myslím, že to není moc nádhera, ale já si myslím, že to je nádhera. Dívej se, tady normálně máme ptačí budku, to není ptačí budka, to jsou, jak tak vidím, jsou tam nějaký drobné, to znamená, že asi je tady nějaká sbírka na tenhle barák, aby to vůbec se někdo zprovoznil. Ano, tady normálně, dívej, záchod, dívej, já tě provedu, jo. Tady máme záchod, jo, to znamená, ty si tady jako, asi, nevím, vykálíš a tady si hned vomíješ prcku. No ti vole, tak to bych asi úplně nechtěl za 10 tisíc. To nevypadá jako úplně dobře za 10 tisíc, upřímně. A tady má asi jeden, moje mazlíčka nebo něco takového. No ti vole, tak to chudák mazlíček, jestli žije takhle venku. Pojďme se podívat dovnitř, jo, jdeme si toho oblíno. No ale tady už to vypadá docela dobře. Podívej se, tady reálně máme počítač, jo, normálně všechno tam někdo programuje nebo něco, takže tady si asi vydělává programováním. No hele, ale má tu i záchod uvnitř, takže nevím, co to venku vlastně je. Asi nějaká umývárna. No tyjo, umývárna má a i tady, vidíš, podívej se, tady má normálně umývadlo všechno. Už chápu, proč to stojí 10 tisíc, to možná ten počítač stojí 10 tisíc. Tady vaří, kurňa, podívej se, tady má doma trubu. Jo, co tam vaří? On tam je jako láč teď zrovna. No tady upřímně bych jako nechtěl bydlet, ty vole. No ale mě to jako nevadí, já tady asi budu bydlet, tak čau. A my se, dámy a pánové, přesuneme dál. Lidičky, máme tady další barák, tentokrát za 1 milion korun. Podívejte se na to, celý barák je totiž z hlíny. Ano, a proto z toho důvodu tenhle barák stojí pouhý 1 milion korun. Ale upřímně, já kdybych dostal tenhle barák za 1 milion korun z hlíny, vůbec by mi to nevadilo, protože podívejte se na to, co tady všechno kolem je. Zase fontána, všude fontány. Ty vole, podívej se na tu obrovskou, tyjo, obří barák, jo. O, tady se mi to líbí. Ty vole, tak to je obrovský jako svíňa. Tady máme aj rozcestník, aby jsme trefili. Tady jsou bazény, knihovna. Jo, tady, dívej, pojď se tady podívat, tady je kino. O, ti vole, my půjdeme normálně do kina. Hustý, ne, tak to není kino, to je jenom moje divadlo, ti vole. O, tak to je hustý. Podívej se na to obří divadlo, ježišmane, jak tohle může stát jenom 1 milion, tady je úplně všechno. Podívej se na to, píšem, podívej se na to, víš ty slepice všude. No spíš mě zajímá tady tenhle obří bazén, no má s rybičkama, no má to je nature bazén jako svý, já jdu s rybičkama plavat. Ježišmane, neskáky tam, ti tam nejhrýzne nějaká do prdě. Jo, pojď se podívat, úplně pojďme do nejvyššího patra. Podívej se na to, tady jenom je heliport, kurňa, no ale kde je ta helikoptéra? No ti vole, asi tady nad náma, ale ona je jenom postavená, protože tenhle barák stojí pouhý 1 milion korun. Jelikož už nezbylo na další věci jako helikoptery a tohle, veškerý peníze šly na stavu tohle domu, všechno je tady z hlíny, kurňa, no nevím, upřímně klidně můžete napsat do komentářů, jestli byste chtěli bydlet v takovýmhle baráku. No ti hele, půjdeme se přesunout na další barák, co vy na to? Ano, půjdeme se podívat na další barák, takže letíme, kurňa. Tak dámy a pánové, a teďko tady máme další barák, podívejte se na to, tenhle barák stojí víš kolik, píši? Ne, ti vole, nevím, 2 míče, kurňa, 2 miliony korun, ty brďo, tolik nemám ani ty vole naspořenou od babičky, cože ti vole, no nemám, jako, ne, já jsem švort. No ti vole, pojďme se podívat na tenhle barák, hehehe, oh, a už jsme tady, podívej se tady hezky takový posezeníčko, no ti vole, pojď se podívat dovnitř, ty vole, podívej, tady má kuleční, má koulema si můžeme hrát, co? To nebudu dělat teď. No ti vole, to je samozřejmě koule má jako kulečník, je vole. Podívej se, tady máš výlet jako pras.
ulice. No to je paráda, paráda. No ale pojď se podívat dál, jo, tady, podívej se na to, kurňa, tady normálně, tyjo, podívej se na to, tyjo, to normálně vodopád, jo, já jsem měl prdel, asi. No ti moje furt se neumej, vej, já nevím, já se nikam dostávám, ale prosím tě, pojď dolů. O, kurňa, podívej se na tu kuchyň. O, já jsem mistr šéf kuchař, dobrý den, jmenuji se Jirka Babica a teďka vám tady uvařím třeba, nevím, velký hnědý čokoládový dort, samozřejmě. No tivo, já už jsem se bál, že to bude něco jiného hnědého. Takže to schody nahoru, pojď se podívat. Tady máme druhé patro tohohle super hyper moderního baráčku. Tady nějaká ložnica, kurňa, tady nějaká ložnica. O, je to tady nějaký poloprázdný, popravdě to se mi moc nelíbí. A tady prosakuje normálně voda, vole. No tivo, je voda, vole? Ano, voda, vole. Podívej se, jak tady mají udělaný ten toaleťák. Podívej se, nad tím, ty se vykálíš a jedeš hned toaleťák nad tím. O, dobře teda. O, pojď se podívat na nejvyšší patro. O, tak tady je to hodně moderní, kurňa, tady mají klavíros. Jo, tady má nějaký tady počítač, ty brdě, ale není moc herní, tady krásný výhled, tyjo, na panorama, kurňa. O, to se mi líbí tady, ty vole, hustý, tady je bazén, pojď tam, tady je bazén, kičo, o, což je bazén? O, jo, výzivka, pojď do výzivky, o, ty brďo, tak to je pecka. A my, dámy a pánové, se přesuneme dál, kurňa, začalo nám pršet, musíme jít na další barák. Tak, lidičky, a teď tady máme barák jako svíňa. Za 5 milionů máme tady tenhle barák. Podívejte se na to. To je nádhera, co na to říkáš, Kiši? No ty vole, tak tady bych chtěl bydlet, ti brďo. Podívej se tady. Tady tolik místa, tady můžeš dělat úplně cokoliv. Tady má fontána, můžeš si doma umít prdel. Ale prosím tě, proč bych s fontánou si uměl prdel? No nevím, prostě můžu, když mám za 5 milionů barák. Vole, to je obrovský jako svíňa. Co bychom tady dělali? No a nevím, co kdybychom to odbouchli. No ti vole, to neodbouchávej. Tak a vidíš, a mají už kurňa a jenom má střešní okno. Je to také poloprázdné, tady vůbec nic není, kurňa. Tak to se teda divím, že to tady jako takhle je. Jo, tady má vybraný barák, kurňa. No ti vole, tady asi někdo byl před dáma, má to celý šlohnul, ti vole. Dámy a pánové, jdeme se podívat dále. Ti brďo, lidičky, a teďkon jsme na baráku, který stojí 10 milionů korun. Podívej se na to, Kiši. O, to je hustý, vidíš to, my jsme přijeli jachtou, ti vole. Ano, my jsme přijeli jachtou, to je úplně pecka. Já už se těším dovnitř, pojď, dělej. To, tohle stojí 10 milionů, pojď se, je kamera venku. Ti vole, a jo, ti brďo, pojď dovnitř, rychle. O, ti vole, podívej se na to, jak to je tady moderní, tady normálně. Ukaž, co dělá tohle. O, tady se jenomé zhaslo asi. Ti vole, tady se jenomé rozsvícuje. A podívej se tady. Ti vole, tady je nějaký, o, vidíš ty roboty? Vidíš ty roboty na stole? Tyjo, tady se asi vyvíjel roboty v tomhle baráku, nebo něco, já nevím. Ježišmane, tady se něco pěstuje. O, tak doufám, že to nebude kvůli tomuhle, že to stojí tolik, ten barák. No já taky doufám, že tady se nepěstujou nějaké byliny. Ale ten obývák. Kiši, kde furt vězí? Jo, já se to tady na to tak dívám, pane bože, to je nádhera. Pojď se na ten gauč, ježiš, ten je obrovský. A ta televize. Tive, počkej, tive, on tady má robotický vysavač, tive. O, tak tady to vysává všechno automaticky, tak to je hodně hypermoderní. Vezmeme si plavky, půjdeme zase do bazéna. Jo, půjdeme zase do bazéna, pojď, dáme si to a jdeme do bazéna. Tady jenom je další výhřívka, pojď, ano, tady zapnu bublinky. A teď sleduj, zapnu bublinky, sleduj. A máme bublinky, kurňa. Ty vole, tak to je hustá. Ale my se, dámy a pánové, půjdeme podívat na další barák. Lidi, teď neuvěříte, dostali jsme se úplně do nejdražšího baráku, který na světě můžete najít, kurňa. To je za 100 milionů korun českých. Podívejte se na ten barák. O, tak to je obrovské jako svíňa. Tyhle, počkej, Kiši, na mě, ne? Ježišmarja. O, tyho, podívejte se na to, kde to, my jsme v nějaké džungli nebo něco. Tenhle barák, dámy a pánové, stojí 100 milionů korun, to je neuvěřitelné. No to bude úplně z nějakého drahého materiálu, kurňa. No, tyho, já bych to asi odmouknul. O, ti vole, tady je normálně, tady doma jezdí, doma je robot, normálně robot, ti brdě, o, hustý, to doma, jo, ono to doma čistí. Ano, ono to čistí koberec, tady všechno točí roboticky. A tady dokonce máme, tyjo, to je nějaký úplně tady neviditelná podlaha, ti vole, hustý, dáme si nějakou limonádu, ne? No tyjo, já bych si asi dal nějakou limonádu, podívám se na to, tady je robot, pane robote, my jsme si dali jednu limonádu, prosím.
Ty vole, on nám udělal doma limonádu, pane bože! Pane bože, my máme limonádu, dej si limonádu, tady máš sodu. Pane bože, tady je robot jeden, tady je robot druhý, tady je všude robot, kurňa, ježišmane. Pane bože, tady máš země koule, která se otáčí, co to je, ti vole. Pojď se podívat, Kiši, dívej, Kiši. Oh, mě tady zaujal ten kuliček, ale oh, ti vole, tady máme země koule, pane bože. Ježišmane, to se otáčí. Ty vole, tady je všechno futuristické, tady všechno otáčí, tady všechno zautomatizovaný. Pojď se podívat, tady si můžeme vybrat, které jídlo si dáme, dívej, tady je chleba, melon, mrkev, co si dáš? Já si dám, dám si chleba. A dívej, a když půjdeš semka a klikneš na to, dívej, klikni tady na tohle. No, a sleduj, dívej. A teď ti vyjede chleba. Tak já jsem si dal asi mrkev omylem. Co dělá? To se posouvá. Ty si můžeš jenom vybírat oblečení, dívej. No si můžeš vybrat oblečení, jaký chceš. Tak já nevím, který si vezmu. Počkej, já ti nějaký vyberu. Vem si třeba tohle. Tak já nevím, já si vezmu tohle na sebe. Lidičky, co na tohle říkáte? Já si myslím, že to je neuvěřitelný, dámy a pánové. Toto se mi velmi zamlouval. Jak se ti líbil tenhle trip? No líbilo se mi to velmi, tady tyhle výletíky po těch barákách. Tenhle se mi líbí asi ze všeho nejvíc. Mně se asi líbil za těch 5 milionů, ten taky nebyl špatný, ale byl takový poloprázdnej, ale tohle je taky rozustý. Oblíbil bych si tady tohle robota. Takže lidičky, jestli se vám tady tohle video líbilo a chtěli byste další tady ty porovnávačky, 1 koruna versus třeba 100 milionů korun, tak rozhodně nám dejte vědět do komentářů a my natočíme další video. My se s váma loučíme, nazdar lidičky, nazdárek a uvidíme se v nějakém dalším videu. Čau, čau, čau. Nazdar, kurňa.